Táta byl v roce 1951 zatčený a to bylo přesně, když mě byly 4 roky. No a když jsme se s dědou vrátili z Vyšehradu, tak před barákem stálo několik Tatraplánů, to byl tehdy takový vládní vůz. Tam chodili lidi kožených kabátech a prostě vynášeli z toho papíru, všelijakých nakládali to do těch Tatraplánů. Pamatuju jenom na to, že jsem tohle to nemohl stále pochopit, protože jsem se ptal, kde je táta, protože už byla ta doba, kdy on normálně z té práce přicházel domů a táta tam už nebyl. Na tom Mírově to byly takový koje, takže já jsem tátu viděl jenom za takovou jako drátěnou mříží. Za ním stál bachař, my jsme byli tátovi, nemohli jsme si podat ruku, nemohlo se nic, takže si pamatuju, jak mě vždycky, já nevím, buď pokud tam byli tátovi rodiče nebo máma, jak mě někdo zvednul, aby mě táta viděl, protože prostě ten ta koje byla takhle jako vysoko dřevěná táta. Nesmělo se mluvit o žádných závažných věcech, takže se říkali takový, a co už umíš, napsal vládičku a takovýhle, že jo, ale a já jsem byl z toho vždycky jako strašně rozpačitej, co se tak má říkat, že jo, bylo v tom takovýhle vždycky jako velikánský napětí, no a celá ta věc skončila, tak řekněme, za, já nevím, 3/4 hodiny. A poslední 4 roky byl na Pankráci, takže my jsme přímo jako byli od sebe vzdáleni, já nevím, vzdušnou čarou, kilometr nebo něco takového. A já jsem chodil do základní školy, kde byla řada mých spolužáků, a to byly děti bachařů, kteří v té věznici hlídali ty vězně. Takže to bylo taky. A já si nemůžu pomoct, já jsem s nima nikdy žádný konflikty neměl. Oni mi naopak, někteří z nich, tak zřejmě to asi probírali doma, vy tam máte toho Albrechta, jeho táta je v tom, ale já mám takový pocit, že řada z nich, i z těch bachařů, si uvědomovala tu nespravedlnost. Když byl rok 64, tak někdy v únoru, to nevím už úplně přesně, teď si, tak někdo zazvonil, otevřeli jsme dveře a za dveřma stál táta, což bylo úplně jako prostě, jak to, co oni tě pustili, nepustili. Oni ho pustili na den a půl. Musím se vrátit, nesmí se to přetáhnout a druhý den ve 2 hodiny musím být zpátky. No tak se doma jako povídalo o lecčems, ale my jsme byli jednoznačně přesvědčení, že prostě je to nějaká habaďůra, že prostě si tam nějaký lidi chtějí asi opravdu nechat na těch 20 let. No tak pak vznikla otázka po tom dni a půl, kdo ho odvede zpátky, no a všichni byli úplně hýn z toho, takže já jsem jak nějaký takový obrázek, syn odvádí svého otce do komunistického kriminálu, tak já jsem ho doprovázel tam, otevřely se dveře, no a oni bachaři všichni tak jako prostě bezmála, tak pojď ty starý brachu, že a tak dále, byli spokojení, že to bylo na minutu přesně, já nevím, že ano. No a já se pamatuju, ne pamatuju, ale za to se stydím i teď, že co měl dělat tehdy, teda jako řekněme, já nevím, 17-letý kluk, že tak já nevím, měl jsem vzít železnou tyč a začít je tam mlátit, nebo co se měl dělat. No, zkrátka z toho napětí, že se nedá dělat vůbec nic, a v Čechu se to svářilo, jo, tak
jsem nebyl schopen, když se ty vrata, tam byly takový vrata, který se pomalu otevírají, bez mála jak v krematoriu, když se otevře naposled, ale pak se to zase takhle zavřelo, ale jeden ten bakař ještě takhle mával tak cynicky, že, jo, jako, že to je pěkná legrace, když odcházím. To, no. Já se pamatuju, že jsem prostě dostal strašný záchvat, jsem brečel, že no. No ale pak to nebylo tak, jak jsme si mysleli, že to mělo být jaksi na rozloučenou, nebo co, že to už bude navždycky. Protože za 3 měsíce dá to pustili po té vlastní návštěvě. Teprve když táta umřel, tak jsem si, tak mě začalo být jasný, že já už se nikdy nedozvím. Ono se o tom fakt moc nemluvilo. Ono, prostě obzvlášť v těch 50. letech to bylo tak a ta atmosféra jistým způsobem prosákla i hodně hluboko dál. Přece jenom to byla jakási chyba těch, kteří byli zavřeni. Po konci toho komunistického režimu, když jsem si vytáhl ty materiály, tak jsem tam viděl, jak psali na tátu ty bakaři, ty posudky, jako jestli pustit nebo nepustit a tak dále. Tak velmi často tam píšou tu větu, že ani 13-letý trest, výkon trestu nezměnili jeho názory a tak dále, což dneska jako prostě už 70-tník, že tak přesto všechno jako mě prostě, že se táta nepodal tady tomuhle tomu, tak na to jsem pyšný. Tak rád byl jsem to. Vám se nebylo to příliš moc upovídaný a ty vzpomínky jsou vždycky takový trochu neobjektivní.